Takže já z tomu dnešního videa, to bude takový osobnější video, než běžně dělám a bude to vlastně 20 faktů o mně, o Jakubu Angelovi. Budou to takový fakta, který jako jste nemohli slyšet, anebo jenom hodně jako zřídka se někdy jako objevily tyhle věci. Takže vám trochu odkryju můj osobní život a to bude na tom úvodu. Tak to musím zkazit na konci intra. Nebudu to střihat. Enjoy dnešní video. Takže tady mám sepsaných těch 20 faktů, ale aby to nebylo tak easy, tak napadlo mě taková hra. Bude do 20 faktů, ale jenom 19 z nich bude pravdivej. Takže jedna věc, kterou zmíním, nebude pravda a po vás chci, abyste napsali, která z nich to je. A během pár dní to pak zveřejním třeba na Instagram, takže sledujte Instagram, potom na story, nebo teda do komentáře, potom připnu, kdo z vás měl pravdu, a která z těch 20 věcí není pravdivá. Takže se na to vrhneme. Fakt číslo jedna je, že v Mostě mám přezdívku Eny. Kdo mě zná posledních pár let, tak mi tak neříká, nebo nezná mě pod tímhle jménem, ale v Mostě mi lidi říkají Eny a byla taková má přezdívka fakt už od základky prostě. Fakt číslo dva, protože já furt mluvím o tom, kolik mám bod a takhle a lidi se z toho furt dělají srandu a je z toho takovej víceméně mím, tak jsem reálně spočítal, kolik párů mám bod, co tam prostě, ať už na léto, na zimu, na cvičení a tak, a je to 43 párů bod celkem. Já furt říkal, že mám kolem 20 až 30, je 43. Fakt číslo 3, moje první práce, lomeno brigáda, byla vyhazovač, bylo mi 17 let. Tím, že já v 17 letech už jsem měl nějakých 100 kg a nebyl jsem hubená malá bič, tak jsem si dělal vyhazovače. Tím jsem se jako taky přivydělával souběžně se studiem. Fakt číslo 4, existuje film, který jsem viděl reálně minimálně 50krát, jmenuje se to Warrior, nebo Warrior. Je to Warrior prostě. Je tam Tom Hardy, Joel Edgerton, Nick Nolte, je to dobrý film. Teď, když ani koukám zpětně, tak z něj nejsem tak odvařený, jako jsem býval, ale furt je to skvělý film a je to jeden z nejlepších sportovních filmů, co kdy vzniknul. Takže doporučuji zkouknout. Podle mě to spousta z vás zná, je to jakoby MMA tematika, plus v tom je jakoby zakomponovaný ty rodinný vazby, takže doporučuji zkouknout, ale to je fakt film, který jsem měl denně, furt, dokola, pamatuju si, jak jsem ho prostě pustil a cvičil jsem do toho a prostě jsem na to furt koukal, jo, to bylo dobrý, ale doporučuji zkouknout, jako fakt je to dobrý film. Fakt číslo 5, můj nejoblíbenější song, jsem asi někde prostě nezmiňoval, je to Do I Wanna Know od Arctic Monkeys. Mám hrozně rád tu skupinu. Já, ačkoliv prostě lidi ví, že poslouchám jako rap a hodně i new school, ale i old school, mám to jako hodně pestrý. Tak taková srdcovka jsou prostě Arctic Monkeys a Do I Wanna Know je jako mám hrozně rád. Takže to je takový můj nejoblíbenější song. Fakt číslo 6, to je takový hezký fakt. Já jsem si vždycky každý Vánoce přál jednoručky. Vždycky jsem chtěl činky. Pamatuju si, že jsem na ten seznam prostě pro Ježíška, a.k.a. rodiče, psal prostě činky a myslím, že nějakých, nevím kolik mi bylo, já mám fotku, tu jsem někam přiložím. Bylo mi možná 7, 8, 9, něco takového, tak jsem dostal ty činky, ale fakt si pamatuju, že každý rok jsem si přál činky a nedávno jsem prostě projížděl jako album rodinný těch fotek a bylo tam tohle, jak jsem k Vánocům dostal ty činky, úplně jsem měl radost, takže je hezký, že dneska z něj vlastně živím, když prostě úplně už od dětství jsem jako hrozně chtěl ty činky. Fakt číslo 7, to je věc, na kterou jsem často tázaný a spousta lidí si ji přeje vědět a potřebuji k tomu metr, takže let's do it. Ovod mých lejtek činí 45 cm. Nikdy jsem tohle informace nechtěl vědět, jak mám velký lejtka, ale jo, je to 45 cm. K
tomu se bude pojít fakt číslo 8, protože furt mi chodí strašně moc dotazů na moje míry a lidi to třeba nemůžou někde dohledat na Google nebo tak, že tam asi není. Takže měřím 194 cm, týden zpátky jsem se přeměřil, jestli to fakt reálně furt je tolik, nebo jsem narost a ne, už to stojí, takže 194 mám furt. A koho ještě zajímá, mám 130 kg, což jako asi většina z lidí tady ví, a mám velikost nohy 46, jestli vám zajímají takhle moje míry, protože chodíme na to dotazy, hlavně na tu moji výšku, teda taky to do 194 cm. Fakt číslo 9, můj úplně první doplněk výživy byl gainer. Už prostě, já jsem vždycky byl prostě hubenej a už to slovo gainer znamená jako, že prostě potom budu růst, tak to byl úplně první věc, co jsem chtěl, byl prostě sacharidák, kdo nevíte, co je gainer. A to byl první můj doplněk, to byl nějaký čokoládový, bylo to nějaký značky, něco jako Aminostar, nějaký fakt jako nějaký trash prostě. Ale byl to první doplněk výživy a jsem se cítil, že budu mít gains, takže jo, byl to gainer. Jsme v půlce, fakt číslo 10, bylo o mých tetování, protože já jsem poprvé ani netušil, kolik přesně jich je a teď přibyly nějaký nový. Každopádně my jste se ptali hodně, jestli budu dělat video o tetování, které jako dřív už vzniklo, ale přibylo nový tetování, přibylo jich víc prostě, takže až dokončím těch pár projektů, co chci na sobě, tak natočím video, kde jako je rozeberu, ukážu do detailu ty věci. Každopádně aktuální počet tetování na mém těle je 23. Jde o to, že já třeba mám jako rukáv, který je prostě složený ze 4 motivů, to takhle jsme prostě počítali jako 4 různý tetování. Noha taky, to je tak ze 3 motivů, ačkoliv to jsou prostě velký projekty na několik desítek hodin, tak je to třeba ze 3-4 tetování. A pak mám takovýhle různý random, ale říkám, až dokončím všechno, co chci, protože mám nějaký ještě v plánu, tak na to vznikne video, protože mi o tom píšete, takže bude to, jenom ještě vydržte, až se počmářu dostatečně. Fakt číslo 11, ten už jsem někde zmiňoval. Vlastně bylo to, myslím, že v Nikdy jsem, co jsme točili s Fantastickou pětkou. Já jsem nikdy v životě nebyl v klubu a dneška se mě to drží. Zároveň se na to pojí, že jsem ani nešel na svůj vlastní ples, jakože nalákalo mě to prostě až takový antisociál jsem, že jsem prostě nešel nikdy do klubu nebo na ples nebo tak. A dneška se mě to drží. Spoustu lidí říkalo, že jakmile budu v Praze, tak začnu chodit, ale Fakt číslo 12, který asi není úplně tak běžně známý, protože já jako moc nedávám na sítě osobní věci nebo rodinné věci, ale mám bráchu, mám staršího bráchu, jmenuje se David, tady vám přeložím jeho Instagram. Můžete mu tam hezky zaspomínat profil, yes, běžte na jeho poslední fotku a dejte mu like, úplně mu to zabombardujte. Čau, Dave. Fakt číslo 13, který neříkám úplně tak pyšně. Dělal jsem maturitu až na podruhý, protože já chodil na obor ekonomika a podnikání ve strojírenství a maturoval jsem právě z toho strojírenství, potom z ekonomiky, různý účetnictví, obchodní korespondence, čeština a angličtina, prostě různého předmětu. A strašně jsem se bál právě strojírenství a takovýhle věcí, až jsem strašně podcenil jako četbu. Já třeba čtu, ale do maturity já jsem nikdy nic nečet, takže já jsem to strašně podcenil. A ačkoliv jsem dal všechny předměty úplně v pohodě, nejhůř snad na trojku, tak udělal jsem i didakťák, udělal jsem i slohovku, ale prostě ústní z češtiny, to znamená četbu, jsem prostě asi o dva body nedal. Takže jsem jí to asi neříkal, protože na to nejsem úplně pyšnej, ale já maturoval jsem vlastně až na podruhý, vlastně jenom z té ústní části češtiny, což jsem jako neměl úplně nějak stres z toho, protože já jsem se fakt bál toho studentství, což pro mě bylo náročnější, ale pak jsem teda jako hned v září jakoby dodělal tu ústní část a well, teď to hrozně využívám, to, co jsem vystudoval. Fakt číslo 14. Poprvé jsem letěl letadlem až ve 20 letech a byl to vlastně díky Jim Beamu. Jsem nikdy právě neletěl a pak jednoho dne Jim Beam řekl, že chce dát nějaký natáčení v Košicích a já už si říkal, tyjo, to prostě kouknu na ty vlaky a to je strašně dlouhá cesta, ale jako tak OK, prostě pojedu dlouho vlakem, budu si tam číst nebo něco. A oni tak si jako zarezervují letenky a já OK. ale bylo to super, mně se to líbilo třeba, jako nebál jsem se vůbec toho prvního letu a hrozně mě bavil takový ten vzlet, takový to, že najednou cítíš, že jako nic pod tebou není, tak to bylo hrozně super. A jo, až ve 20 letech to vlastně bylo. A je to fajn, určitě se rád proletím znovu. Fakt číslo 15 je to, už jsem se bavil předtím o té škole,
Já jsem nikdy v životě nezaspal. Ať to bylo kamkoliv, já jsem nikdy nezaspal. Nevím, já jsem ten typ, co prostě, jakmile zazvoní budík, tak já mám jenom jeden. Nikdy jsem si nenastavoval 2 nebo 15 budíků, jak spousta lidí to dělá. Já tak prostě nedělám, já jenom jeden, zazvoní, vypnu ho, vstanu a jdu. Teď už do školy nevstávám, ani do práce, což je super, takže nemám ani kam zaspat. Fakt číslo 16, chtěl jsem zmínit hudbu, na který jsem vyrůstal. A bude to český rap, na který mě vlastně přivedl asi brácha tím, že to jako poslouchal doma, jak jsem si říkal, co to je, prostě zajímalo mě to taky. Ale vyrůstal jsem na takových věcí, jako jestli to teda znáte, tak doufám, že jo. PSH, který ty vlastně se teda jsou do dneška, jsou takový ty průkopníci v českém rapu. Potom Piosko, když si ještě někdo pamatujete, byly tady Moje Reč, který ještě jsem tam něco vytváří. Tafrop tady byl, Indiavič. Jo, jako na těch věcech jsem hrozně vyrůstal, pak Kontrafakty tady byly vždycky, tady jsou vlastně do dneška. Ale vyrůstal jsem prostě primárně na českém rapu, vlastně český dřív i dost dominovalo proti slovenskému, dneska už to je naopak. Ale jo, na těch interpretech jsem jako jak nějak vyrůstal. Že český rap mě odchoval. Fakt číslo 17, ukážu vám mojí crush, takovou platonickou crush. Není to ani zahraniční, je to právě Češka, je to Alex Sedláčková, to je úplně... Fakt číslo 18, mám italský předky, od toho se vlastně odvíjí moje jméno, tím, že je to Angel, tak nějaký můj prapra něco, byl Angelo, a od toho se vlastně odvíjí moje jméno, takže mám v sobě trochu italský krve. Předposlední fakt, že absolutně nejím rajčata. Nesnáším rajčata. Nejhorší je, když si něco objednám a řeknu bez rajčat, třeba burger, tam je nejčastěji. A tam je to skurvený rajče, takže prostě rajčata nesnáším úplně. A jsem rád, že jsem nebyl nikdy pozván do nějaký challenge, jak točil vlastně Hans. Hans se Sabinou, jak tam jedli rajčata, já jsem to viděl a říkal, to bych projel, jakože to bych prostě nesnět. Rajčata jsou úplně... A poslední fakt, to jsem právě před chvílí volal mámě, aby mi řekla něco jako atypického, co jsem dělal jako dítě. A úplně jsem si na to vzpomněl, když mi to řekla, já jako dítě jsem si vytvářel prostě vlastní peníze. Asi od malá už jsem si říkal, že chci tu, chci ten ball, chci tu cash flow, tak jsem si prostě fakt reálně na papír prostě namaloval fakt peníze, jako nějaký stovky, ten face tam a všechno, vystřih jsem si to prostě, voskovkama jsem to dělal vlastně, jo. No a už jsem si takhle vytvářel své vlastní peníze. A pak jsem si cítil strašně rich. No, takže to bylo těch 20 faktů, respektive 19, takže teď můžete napsat, co z toho byl fake, co z toho, v čem jsem vám lhal. Nemám pár dní na to, podle mě někdo z vás už tam jako uhodne, ale dávám takový 3 dny, řekněme, jo. A ve středu to zveřejně potom třeba na story, co z toho byl fake. Takže doufám, že vás dnešní video bavilo. Je to takový prostě entertainment, trochu jsem vám víc odkryl svůj osobní život, ale doufám, že vás jako baví tyhle videa. Třeba video, co se o mě říká, nebo různý Q&A, jak máte rádi, jaký ty osobnější videa, což dneska je příhodný, když nemůžu točit ve fitku, takže jestli se vám video líbilo, budu rád, že dáte like, napište teda ten komentář a dejte odběr, ještě máte odběr a uvidíme se příští neděli. Warrior.